Dobrý večer, vážení diváci. Vítáme vás na naší stanici, kde se již chystáme na nové dobrodružství v roce 2024. Dnes vám přináším exkluzivní pohled do toho, co můžete očekávat od našich reportáží a vysílání v tomto novém roce. Skvělý rok nás čeká. První věc, kterou bych rád sdělil, je náš záměr dále rozšiřovat náš redakční obsah. Chystáme se přinést vám ještě více různorodých zpráv a programů. Abychom vás udrželi v obraze, plánujeme rozhovory s významnými osobnostmi, chceme se ponořit do zajímavých příběhů a přinést vám pohledy na události, které formují náš svět. Ale to není vše. Samozřejmě budeme pokračovat v klasických zprávách, abychom vás informovali o dění ve světě, národních událostech a zajímavostech. A nezapomeňte na náš oblíbený segment Krimi zprávy. Stále budeme sledovat kriminální případy a informovat vás o vyšetřováních, která mají veřejný zájem. A teď něco pro ty, kteří mají rádi trochu legrace. Přicházíme s novým formátem, kde si tvoříme ve vlastní události, chceme různé scénáře a situace a zjišťovat, jak by na ně reagovali naši diváci. Ať se už jedná o satiru, experimenty nebo prostě jen zábavné momenty, chceme, aby se s námi smáli a možná i zamysleli nad různými aspekty našeho života. A nakonec, rádi bychom vás pozvali k aktivní účasti. Sdělejte s námi své názory, připomínky a nápady. Naše společenství je důležité a chceme, aby naše stanice byla místem, kde si každý cítí zapojený. A teď pro všechny nadšence, kteří by rádi přispěli k rozvoji naší stanice, máme skvělou zprávu. Otevřeli jsme nábor na několik pozic, a to konkrétně střihače, redaktory, kameramany, zvukaře a moderátory. Takže pokud máte vášeň pro média, zájem o novinářství nebo chcete být součástí naší týmové rodiny, neváhejte a přihlašte se. Podrobnosti naleznete na našem webu. Jsme nadšení na myšlenku, že se k nám přidáte a společně vytvoříme nezapomenutelný rok 2024. Takže připravte se na skvělých zpráv, zábavy a nových zážitků. Děkujeme, že jste s námi a těšíme se na společné chvíle v roce 2024. Přeji vám krásný večer.